Takže já zopakuju svoje jméno. Jmenuji se Jana Špačinská a mám ADHD. Překvapivé. Přijela jsem na pozvání Unie Kompas. Je ta kolegyně, já ji teď nechci zmiňovat, protože ještě nevím, jak ta přednáška dopadne, takže nebudu říkat, že se jedná o paní magistru Lucie Eliášovou, ať prostě radši zůstane v anonymitě. Jsem myslela, že by pro vás mohlo být zajímavé, kdyby vám někdo s tou zkušeností o ADHD něco řekl. Je mi 43 let a pracuji jako sociální pracovník. ADHD mám samozřejmě od dětství. Je vás tady strašně moc. Jsem trošku překvapená, protože já jsem nikdy takhle nevystupovala, ani jsem si nemyslela, že by to mohlo být pro lidi zajímavé. A myslela jsem si původně, že teda pojedu do spřátelené organizace, do Unie Kompas, konkrétně do výborné poradny Logos, kde budu mluvit k asi 5 rodičům třeba a řeknu jim nějaké zážitky. Takže úplně přesné informace jsem neměla, když jsem zjistila, kam jedu, tak jsem omdlela, když jsem jako se vzkřísila a pohledla na monitor, omdlela jsem znovu. A pak už nastalo takové 3týdenní období smířování se s tím, kde budu a co vám tady jako budu říkat a tak třeba to bude zajímavé. Doufám, že jste po obědě a dobře naladění. Já teda ještě nejsem ani po snídaní, protože mám stažený žaludek, takže kdyby se začaly projevovat nějaké prostě výrazné glykemické propady, začnu se třepat nebo dělat různé věci, hoďte po mně nějaký čokoládový bonbon, tyčinku, mandarinku, jenom ne vejce, protože jako každý ADHDák já prostě prokrastinuju strašně a na všech frontách. To znamená, že třeba v oblasti péče o naše rodinné prádlo jsem teď ve fázi vypráno, ale nevyžehleno. A tady tu sukni budu zítra potřebovat, že jede kontrola z kraje na moji službu. Takže vejce, prosím vás, ne. Jo? Oni i děti prostě jdou do školy jenom ty. Já mám teda jenom dvě, aby to nevypadalo, že jich mám 60, ale do školy jde to dítě, které má zrovna vyžehlené tričko, to tvoje prostě obluvím. Já se to snažím tak nějak. Slyšeli jste o tom, že ADHDáci mají sklony k šaškování? Si myslím, že to není pravda. To je prostě kec, co nás říkají různé věci. Jo? Dobře, já teda nechci vědět, ne že bych nechtěla, ale nebudu se ptát, koho mám před sebou. Jednak by mě fakt mohl trefit člak, to nepotřebuju. A jednak je vás tady tolik, že my bychom vyčerpali tu hodinu hrozně rychle. Ta přednáška se jmenuje Z ADHD od dětství do dospělosti, takže velice kreativně budu mluvit o tom, jak to bylo od dětství do dospělosti. Když nebudu vědět, začnu se smát. Dobrý. Nemám tam žádnou pauzu nemám v plánu prostě mít nějakou diskuzi na konci. Můžeme to udělat, jaké si to uděláme, takové to budeme mít, ale mě by mnohem víc vyhovovalo, kdyby to byla opravdu taková ADHD přednáška a kdybyste se v průběhu hlásili. Když vás něco bude zajímat, tak se prostě přihlašte. Hned, vyřešíme to hned, protože já na to potom zapomenu. Chtěla jsem mít flipchart, mám ho tady, nebudu ho používat, mě by to zbytečně odvádělo pozornost. Já si tady budu mačkat míček, ignorovat pana kameramana. On je dobrý, on se mě ptal, jestli budu hýbat s tabulí a jestli budu chodit. ADHD, jo? Já nevím, co budu dělat. To jsem netušil. Možná pohrubu, možná prostě. I odejdu, já opravdu jako nevím. Dobrý, takže já začnu tím dětstvím a prosím, ptejte se, jo? Měla jsem takové obavy, že třeba tu hodinu nenaplním, teď si to nemyslím, ale když jsem byla kamarádce s touto obavou, ona mi říkala, to bude v klidu, ano, hlavně mluv pomalu. Já mám formálně uznanou vadu řeči, jo. Já nemůžu mluvit pomalu. Takže pokud se nebudete ptát, tak já zcela nenápadně přejdu ke straně 1 a dám to prostě znovu. Až bude 60 minut, mě někdo vyhodí. Jo? Můžeme to udělat takhle? Dobře. Já jsem si nachystala nějakou přípravu. Jak jsem říkala, ještě jsem nepřednášela. Říkala jsem si, že bych to mohla vzít z patra, ale to je nesmysl, protože mě se ty myšlenky tak strašně rozutečou. Chodím, že? Mně si ty myšlenky tak strašně rozutečou, tak hrozně moc, že ono by to potom nemuselo dávat hlavu a patu. 10 minut ještě před tímto vstupem jsem si podtrhla, co je důležité, všechno. Takže já tam s dovolením občas jako nahlídnu, aby to tu hlavu a patu mělo. Jsme teda u dětství, někdy si musím skočit do řečí. To
je, to budu dělat často, budu si skákat do řečí. Slyšela jsem, že některé děti s ADHD mají problémy se spaním. Se spaním má problém i můj syn, který má ADHD, a o něm budu mluvit na workshopu, který bude hodně praktický. Tady budu mluvit teda o sobě a o svých zkušenostech. Já jsem problém se spaním neměla, nemám ho do teďka, kdykoliv si lehnu, tak spím. Celé dětství jsem vlastně prakticky prospala, školku, všechno, nic si nepamatuju. Do dneška, kde se položím, tam spím a spím při bolestech. Třeba když mě trápí zuby, tak já můžu 2 dny spát, já nepotřebuju prášky, já prostě spím. Takže v tomhle tom se asi vymykám. Jinak školku teda to si nepamatuju, to mě opravdu maminka budila v 5 hodin z lehátka a brala mě domů. Já jsem to skutečně prostě celé prostě prospala, já jsem to tak měla. Jsem si říkala, jestli mám nějakou srdeční vadu třeba. Asi ne. Ale pamatuju si už základní školu. Na základní školu jsem vstupovala s tím, že jsem uměla číst a psát. Myslím si, že moje maminka na tohle to dávala velký pozor, ona to nechtěla. Ale když to dítě chce, tak se to prostě naučí. Jo, jako neučil mě nikdo číst nějak cíleně, ale když jsem prostě šla a řekla mamince, co je tam za písmenko na nějakém název obchodu a tak, tak to zase nebylo, jako že mi řekne, to ti neřeknu. Jo, čili já jsem si to velmi rychle pospojovala a bavilo mě to hrozně moc. To mi přetrvalo do dospělosti, mě baví vzdělávání. Nesnášela jsem prázdniny, byla jsem nešťastná úplně, strašně. Na té základní škole to bylo takové, že jsem teda samozřejmě tu pozornost úplně nedržela a asi by ji nedržel nikdo, kdo už tam nastoupí s tím, že nějak počítá, píše a čte. Takže já si pamatuju, že jsem chodila po třídě, opravovala jsem děti, si říkala, jak jsou hrozné, jak to tam píšeš a tak. To bylo jako... To bylo složitější pro paní učitelku, ale nepamatuju si, že by na mě byly vyvíjeny nějaké tlaky. Že by mě za to někdo trestal, že bych nosila domů poznámky. Takhle to prostě nebylo. Bylo pro mě velmi těžké, když se mi vytáhlo nitka ze svetru. Jo, to já dokud jsem to nějak nedala zpátky, nějak jsem to prostě tím očkem neprostrčila, tak já jsem nebyla schopná se soustředit. Pro mě to byla alfa a omega a to prostě nešlo. Těžko se to popisuje, prostě to nejde. Můžete se snažit, ale nejde to. To dítě upře tu pozornost tam a tam zkrátka je. Když začalo sněžit, vyběhla jsem, začala jsem řvát sněží, aby to jako všichni viděli, že jo? Aby jsme se mohli podívat. Takže těmito způsoby jsem tu hodinu vždycky hodně narušovala. V čem si myslím, že jsem měla obrovskou výhodu na základní škole? Já jsem byla vynikající student. Já nechci křivdit pedagogům, vůbec ne, ale mám za to, že když je to děcko jakože chytré, dobře se učí a tak dál, že mu leccos projde. Nevím, jakou máte zkušenost vy, ale já to tak cítím. Prostě mě to, někdy ty děti skutečně z ADHD nedosahují takové, nebo neprojevují takovou inteligenci, kterou skutečně mají, právě protože hodně věcí rozhodí, nebo že jsou takové roztřepané z toho, jsou jinde. Já jsem to neměla, já jsem se dokázala na nějakou určitou dobu, kdy po mně někdo něco chtěl zkoncentrovat, pak když tomu učiteli nevadilo, že se mě musí zeptat znova mi něco vysvětlit, co po mně chce. To jim prostě nevadilo. Asi jsem měla štěstí a tím pádem pro mě to bylo dobré. Ta škola se mnou vydržela kde jakou olympiádu, já jsem jezdila snad úplně na všechno, já jsem excelovala ve všem a tím pádem si myslím, že mě ty věci hodně procházely. Měla jsem takovéto šaškování a objevovaly se tam děti, které se mě, a to nebylo moc, nemůžu říct, že by se mě někdo snažil vystrnadit z toho kolektivu, to asi ne, protože já jsem taky byla předseda třídy, že? A úplně všechno jsem vždycky byla, strašně moc aktivní. Tak to by asi neudělali, ale pak, když se to stalo třeba v nějaké jiné třídě, v Bčku, v Cčku, tak si pamatuju, že toto já jsem vždycky řešila takovou jako hrubou silou. Je třeba, řekl spolužák, já vím, že jsem tlustá, protože já jsem byla vždycky tlustá. Já teda znám slovo obezní, jo? Ale mně se to nelíbí. Já to nemám ráda, to slovo, já prostě nechci být obezní, já radši budu tlustá. Takže si vám to nevadí, tak já jsem byla tlustá. A můj spolužák, když mi řekl, Jarek Stolařík se jmenoval, GDPR, ale jenom ať se to roví. Když mi řekl, že jsem tlustá, tak jsem ho prostě chytla a prohodila jsem s ním skleněnou vitrinku ve škole. Jo, takže já jsem to řešila, tak to byla zase taková impulzivita. Pořád jsem tam měla takové to vykřikování a všechno, jako já chápu důsledky svého jednání, ale nedokážu prostě zabránit tomu, abych něco neřekla, nevykřikla, někoho někam neprohodila.
To už bylo v tom dětství, velice silně. Podívám se, jestli jsem něco nepřeskočila. No, měla jsem běžné zájmy, mám tady zájmy, to bylo fajn. Já jsem hrála na 5 hudebních nástrojů, chodila jsem asi do 8 kroužků, měla jsem psa a od základní školy, od první třídy jsem přečetla jednu knížku denně až do studia na gymnáziu. Každý den jednu knihu. Tohle všechno jsem stíhala, spát jsem nějak jakoby nepotřebovala, i když se spaním jsem problém neměla, jak už jsem říkala, ale prostě nepotřebovala jsem to. Dobré bylo to, že maminka mě v tom podporovala, tatínek z toho byl na nervy. Ten byl fakt smutný, jakože to děcko je všude a proč musí mít tolik kroužků a proč já nevím co všechno, ale maminka to tak nějak, ona to považovala za jakýsi možná seberozvoj, i když to tak nenazývala. Můj tatínek říkal, že ze mě jednou bude klasický fluktuant. No, takže tam se to tak bralo, ale chodila jsem teda do hodně kroužku. Ale já jsem to neměla tak, že bych tam chodila 2 měsíce a pak ne. Já jsem to zvládala všechno najednou. Binec doma. Čím jsem rozčilová rodiče? To mě, a co má teda přesah i k tomu mému synovi, to mi hodně potom pomohlo. Tatínek byl Tatrovák, já jsem z Kopřivnice, všetci jsou tam Tatrováci. Když ne, tak je něco špatně v rodině. Ze mě měla být kovoobrávěčka. Po základní škole jsem měla jít na učební obor kovoobrávěčka, což jsem odmítla, tatínek se se mnou rovně bavil, protože prostě jako do Tatry, to je jasné. Skočím si do řeči. Nevíte, o čem jsem bavila? Nepořádek, děkuju. Tatrováci jsou, dělají od 6 do 2, ve 3 jsou doma. Takže ve 3 hodiny se ozvalo takové Jano! A to byl můj tatínek a já jsem se kolem sebe rozhlídla a dívala jsem se, kde mám aktovku, kde mám čepici, kde mám bundu. A šla jsem za tatínkem dolů ze schodů, protože my jsme s bratrem bydleli na patře v rodinném domku. Šla jsem z těch schodů dolů a teď to tam všechno bylo. A od těch dveří, jak jsem šla, tak byla první aktovka, potom ta bunda. Šla jsem kráčela nahoru a všechno to ze mě padalo a takhle to bylo každý den. A to bylo prostě strašné, protože každý to mi odpoledne začínalo tím zařváním, tím Jano. Naštěstí druhou věc, kterou maminka prosadila, bylo, že fyzické násilí v rodině nikdy. Takže si myslím, že i když by můj otec mě mnohdy rád proplesknul, tak to se prostě nestalo. Naštěstí. Tohle prostě nebylo. Ale nebylo mi to příjemné, že na mě, jo, že byl prostě naštvaný hned, když přišel. Já jsem si říkala, jo, tak si nemůžeš dávat pozor, tak nemůžeš to schovat. Jakože mě to mrzelo samotnou, už jako dítě, jestli mi rozumíte. Pro mě to prostě nebylo příjemné. Ale přesto jsem to udělala další den znovu, znovu a znovu. To, co bylo dobré, že jsme měli s bráchou to patro svoje. Jo, tam se ten věnec hodně, jakoby, on nebyl vidět, rodiče prostě byli dole a my nahoře. Maminka v rámci zachování svého vlastního duševního zdraví přišla nahoru 2x do roka, řekla, že jsme prasata a já nevím, takové ty věci, co se mě tam říkají. Vysypala nám šuplíky na jednu hromadu, to jsem úplně nesnášela, to jí sypání šuplíku na hromadu a tak, a řekla, uklidte si to. Tak jsme to asi naházeli do těch šuplíků, čímž tam byl ještě větší věnec, ale věděli jsme, že půl rok máme klid. Já jsem ale něco chtěla říct. Jo, takže jinak to nemohu vidět. Jo? Já jsem si mohla mít bordel, jaký jsem chtěla. My jsme měli nahoře 4 pokoje s bratrem, koupelnu a záchod, čili všechno, co potřebujete. Že jo? Spravedlivě jsme si pokoje rozdělili, já jsem měla 3, bratr 1. A tam se ten věnec tak nějak jako rozprostřel, nebo... Já nevím, moje děti taky, když jim řeknu, že tam už je nehorázný bordel v tom pokojíčku, tak se podívají a řeknou jako, kde? Pojď s takovým tím údělem. Tak je možné, že jsem to nevnímala. Ne, ale já jsem měla pocit, že se to tak jako rozprostřelo. Čili dobré. Byla jsem pořád venku. Jo, já jsem byla takový kápo na ulici. Já jsem pořád organizovala všechny hry a já jsem vymýšlela úplně různé varianty her. V tomhle tom jsem byla hodně jakoby pohotová, všem jsem jako velela a vždycky jsem to všechno vedla. A ty děti to nějak asi neprudilo, si myslím, nebo mi to neřekli. Ale vím, že jsem zapojovala všechny. Já jsem vyrůstala s bratrem s takovým poměrně středně těžkým a zdravotním problémem, s nějakým typem prostě postižení. A tím pádem já jsem byla vždycky velice taková sociabilní a uměla jsem s těma dětma pracovat a každý tam v tom týmu měl nějakou roli, nějaké místo. Co bylo dobré, si říkám, že mě prostě pomohla ta absolutní volnost, to, že nikdo nic neřešil, to, že po mně učitelé nešli a také to, že
třídní schůzky byly dvakrát za rok. My jsme doma neměli ani pevnou linku, zapomeňte na mobily, počítače, na to všechno, jo. Ti učitelé, když mi řekli, počkej, já to mám, co řeknu, jsi to prostě nemohli zapamatovat do té doby. A to si myslím, že na té době bylo hezké. Že se spousta věcí prostě neřešilo. Dneska můj syn někde protáhne ksicht a já to mám odpoledne v mailu. A mám to prostě řešit. Proč se smějete? To není směšné, to tak skutečně bylo. To byly třídní zkusky prostě dvakrát za rok a všechno se zapomnělo. Jo? Takže veliká volnost, nejklidně se smějte. Jako to sami se smějte. Jsem chtěla být vtipná. Co jsem teda... Jo, takže měla jsem poznámky za takovéto vykřikování, komentování čehokoliv. Já jsem úplně všemu rozuměla, jsem to musela říct, jak to mají dělat ti učitelé a tak. Takže někdy to bylo lepší, někdy řekli nech toho, někdy jim to lezlo na nervy. Pamatuju si jednu ředitelskou důdku, a to když jsem totálně rozhodila celé divadelní představení Rusalka. Ale ten vodník si za to mohl. No, dokázala jsem strhnout ty děti, to potom bylo, to bylo takové, to bylo, oni to pak nepochopili, to bylo na tu ředitelskou důdku. Já si pamatuju z dětství, že jsem nemusela dělat nic, co jsem nechtěla. Takže zase pro ADHD nějaká úplně geniální, naprosto geniální. Já nevím, maminka chtěla, aby chodila do družiny, byla jsem v první třídě, družina, nějaký řád, něco, trapné hry, kukačka, furt dokola. Jsem říkala, že tam prostě chodit nebudu. A když to maminka jakoby neslyšela, tak jsem prostě odešla z té družiny, samovolně. Ona pochopila, že to by byl jedině problém a odhlásila mě. Tak samo se nikdy nepokoušela přihlásit mě do Jisker, do Pionýra, čím se tehdy ale věnovala jako fakt, teda vystavovala nějakému možnému tlaku. Nevím, jestli na někdo tlačil nebo ne, ale ona věděla, že by to byl pruse. Promiňte mi to slovo, ale to se mnou fakt nešlo. Na táboře jsem byla poprvé v 7. třídě, protože tam jezdili všichni, tak já jsem tam taky chtěla, rodiče mi říkali, že to pro mě není. Ale odjela jsem teda na pionýrský tábor, byla jsem tam 3 dny. Pak se mě museli vyzvednout. To bylo strašné. Oni vám tam říkají, kdy máte jíst, kdy máte odpočívat, polední klid, nebo tak nějak se to jmenovalo. Jakože teď prostě odpočíváte, kdy máte něco prostě dělat, jo? Já to chápu, ono by se to jinak nezvládlo a většině dětí to vyhovuje. Mně ne. Mě to zabíjelo, já prostě nemůžu. Takže asi už tam bylo nějaké takové revolta, problém s nějakým řádem, problém s autoritou, není-li pro mě autoritou. Můžu to tam najít už v tom dětství. Načerpala jsem z tady toho úseku života takové velké zkušenosti, které jsem potom opravdu využila při výchově svého syna s ADHD. Nicméně při tom srovnání opravdu, já když to srovnám to svoje dětství a srovnám to jeho dětství, tak tam ten rozdíl vidím. Vidím to ve změně té společnosti, v tom tlaku, v tom, co se po těch dětech chce, v tom, co se řeší. Co všechno se řeší, jak rychle se to řeší, jak rychle ty informace jdou, jaké to jsou na ty děti skutečně tlaky. Předestřela jsem vám přesně moje dětství a tohle to bych přála každému ADHDákovi. On tam v podstatě nikdo nějak nic neřešil a bylo to jako v klidu. Jo? U toho syna už jsem musela dávat bacha na to, jak se k němu chovají ve školce, ve škole, vysvětlovat, mít papíry a tak dále. Já jsem nevěděla, že mám ADHD, moje maminka nevěděla, že má ADHD, moji rodiče nemají ani maturitu. Prostě o tom se tehdy nemluvilo. Každý, kdo byl divný, měl lehkou mozkovou dysfunkci. Já jsem neřekla na začátku důležitou věc. Já jsem chtěla říct, že nejsem, a to musím říct, já nejsem psycholog, nejsem psychiatr, nejsem neurolog, nejsem speciální pedagog. Dostaňte si tam dál, co nejsem, všechno to nejsem. Jo? Já jsem jenom člověk s ADHD, to znamená, že se můžu dopouštět z pozice tady toho nějakých svých názorů, protože já prostě nejsem odborník. To se potom řekne, že říká nesmysl. Já vám říkám to, jak jsem to cítil, jak jsem to prostě prožíval. Jsem takový like, člověk s ADHD. V tom to měl ten syn těžší a budu o tom povídat teda na workshopu. Přehodím si stránku, no? Máme čas. Musíme zrychlit. Už to rychle říká, nevím. Měla jsem taky ještě výhodu, poslední věc k tomu dětství, že jsem neslyšela takové to zase, anebo si to nepamatuju. Neslyšela jsem, Jano, ty nás zase rušíš, ty zase vykřikuješ, ty zase nemáš domácí úkol.
Neměla jsem, nic jsem neměla, vůbec jsem se neučila, prostě domácí úkoly jsem psala před hodinou, protože mi to někdo řekl, podle kamarádky a tak. Ale neslyšela jsem to. Takže já si myslím, že mě dětství moje absolutně nezúzkostňovalo. Nebyly důvody, aby tam nastupovaly různé komorbidity. Prostě nebyl důvod, jo? Tak ani v té pubertě nebyl. Prostě u mě začaly tady ty horší věci, to, co z toho ADHD pramení, začala jsem to pociťovat až v dospělosti. Ale moje dětství bylo fajn. Puberta, byla jsem na gymnáziu. Skvělý výběr, nešla jsem teda na kukovou bravičku, to už jsme brali, že? To je vlastně manuálně úplně nezručná, ale to ADHDáci přibývají. Jako to je úplně strašné, jak já jsem nezručná. Já jsem se před 3 lety pokusila přišít knoflík. A fakt jsem to jako dala. Teď jsem běžela za tím manželem, říkám, Viktore, podívej se, já jsem přišila ten knoflík. A on mi říkal, krásné Janičko, ale víš, příště ještě tak jako z druhé strany, aby se to dalo zapnout. Tak se to vzdala. To prostě, to já jako nedávám tady tohle, to je dobře. No, proto bych nemohla být kovou bravička. Nemohla. Tatra by skončila. Ona už tak jako je na tom bídně, beze mě. Takže, Gimpel super výběr pro mě. Byly tam chytré děti, kreativní děti, děti se spoustou zájmů. Učitelé, kteří nic neřešili. Neměli jsme žádná školská, poradenská pracoviště, nebo jak se to dneska jmenuje. Tam nebyl jako nikdo. To bylo v pohodě. Učitelé si s námi, když tak něco jako vyříkali, když já jsem měla ty svoje nevhodné projevy, nedělám tečky, že? Kdybyste nerozuměli, mávněte nebo zvedněte ruku. Když něco potřebovali, tak si to vyříkali. Jako když prostě já jsem někde vykřikovala, tak opravdu tam bylo prostě ano, stačí, dobře víme, v pohodě. Nikdo neměl potřebu ani mě, ani nikoho z mých spolužáků nějakým způsobem ponižovat, nebo... Oni to třeba nedělají na schvál, ti učitelé, ale potom se to děje. Takže za mě taky dobré, mě to tam velice sedlo. Začala jsem pociťovat deficit toho, že jsem se nenaučila se učit, ale to nemusí být problém ADHD, to může být jakékoliv studijně nadané dítě. Neměla jsem vypěstovaný ten sitzfleisch. Takže tam jsem se propadla na nějaké dvojky, trojky, protože já jsem si chtěla udržet ty svoje zájmy. To čtení, těch spoustu koníčků, ty hudební nástroje. Říkala jsem vám, že jsem jich měla 5 a na každý jsem trénovala hodinu denně. Takže ono, že to 5 hodin jenom při hraní na ty hudební nástroje. Jenom při tady to. A kde byly další věci. Takže pro mě to v tu chvíli nebylo úplně důležité a rodičům jsem to vysvětlila. Oni jak jako nevěděli, tak jsem říkala, to je strašně těžké, víš co, to se fakt nedá. Že oni to jako brali, že teď musí mít ty dvojky, trojky. Začala jsem hrát divadlo, jsem byla dobrá, všichni věřili, to mě bavilo. Začala jsem hrát v Kotouči ve Štramberku a vlastně celý ten Gimpel, i tu vysokou školu jsem hrála divadlo. Říkám, Gimpel zase dobrý výběr, všechno bylo s nadhledem, s takovým maximálním, Jano, uklidni se. Takový větší průšvih, který já si pamatuju, bylo, když jsem zavřela zástupce ředitele na střeše. Prosinci, v tričku, ale to se nabízelo, budeme mít potom takové video, to se prostě nalízelo. My jsme měli učebnu fyziky někde prostě v patře, ta budova je taková do L-ka, to není důležité, že tak jako ne, tebe pozor, byste si jezdili dívat na Gimpel na Příbora. To asi ne. Zkrátka byla koncipovaná tak, že tou učebnou se dalo vylézt na střechu. On tam vylezl a střechu kontroloval. No tak co, mě prostě napadlo, že to okno zavřu, že to bude sranda. Měli jsme takové těžké závěsy tehdy, ještě nebyly ty žaluzie a tak, a v té učebně se hodně promítalo, takže jsme měli takové těžké závěsy, to jsem nechtěla použít. Ano, já jsem ho tam jenom zavřela, on tam začal brunátnit, červenat, řvát, a on mě vyděsil, jo, takže se za to mohl sám, protože já jsem pochopila, že on nepochopil, že to je vlastně hrozně vtipné. V dospělosti se s tím setkávám stále častěji, že lidi nepochopí, jak je to vtipné. A jak on brunátněl a to, tak já jsem normálně dostala regulárně strach. Takový ten ještěrčí mozeček, jo, prostě bojuj nebo uteč, a jak tady paní v druhé řadě říká, já jsem to zatáhla, ty závěsy. Protože proč? Já jsem ho v tu chvíli neviděla, že? To nebylo. Žádný naš... No a pak jsem jako odešla do nějaké další hodiny někam úplně jinam a tam bylo ještě volno v té učebně, jako to bylo... On tam byl hodinu, až někdo přišel a dostali ho ven. To bylo horší. Pamatuju si, že potom vběhl do té učebny, kde jsem byla, zařval na mě a hnal se na mě a stále byl červený.
A já jsem tak jako běžela, ty lavice za sebou jsem zahrnovala, protože nezapomeňme, že jsem pořád jako tlustá, teda tudíž nejsem nějak sportovně vybavená, tak jsem tak hrkala ty lavice za sebou, to přeskakovalo, byl tenista mimochodem. A pak jsem vyběhla jsem až na Příborské náměstí a tam jsem si říkala, co teď, že? Já prostě musím něco dělat. Potkala jsem tam spolužáka, který byl za školou. Patrik Kuboš. On byl takový, tehdy se tomu říkalo, nezávislý se tomu říkalo. Když jste jako chodili divně oblečení nebo tak, tak to bylo prostě nezávislý. A měl takové žebradlo a to. A já říkám, Kubo, máš tušku? Jo, jakože jo, pořád psal básničky, takže měl tušku. Já říkám, pojďme dělat inspekci, aby se něco dělo. A on zase byl pro každou srandu, tak my jsme šli na to Příborské náměstí k takovým těm stánkařům dělat jako inspekci. To rajče je čerstvé? Já nevím, skutečně za 19 korun. Můžete mi ukázat živnostenský list? A všichni nám všechno ukazovali, prostě všichni nám to žrali, to byla strašná sranda. A my jsme si ani neuvědomili, že jsme jakoby za tou školou a já třeba to, že mám ten průšvih. A tohleto není dobré. Ono je to možná usměvné, když to člověk někde vypráví, ale když si vemete, já jsem zavřela zástupce ředitele na střeše, který mě chtěl zabít, utekla jsem ze školy. To byla reálně situace, opustila jsem školu a místo toho, abych, já nevím, někde brečela, zavolala mamince, někde se šla přiznat, nebo se šla omluvit, nebo přemýšlet, jak to bude řešit, tak já si jdu dělat inspekci. Protože to se nabízelo. A už jsem byla jsem chytré dítě a na gymnáziu už jsem nebyla malá. Jo, takže ne vždycky je to potom v reálu úsměvné. Ony ty následky taky úsměvné nebyly, i když, jak jsem říkala, pan Palacký byl sportovec, takže to sportovně vzal. No. To byly takové průšvihy. Zjistila jsem, jo, diskotéky. Chodilo se na diskotéky, všichni chodili na diskotéky, já nikdy. Jo, to mě třeba nebavilo. Nemám ráda, když je někde hodně lidí, nemám ráda, když je někde hluk, nemůžu se koncentrovat. Na začátku, když jsem začínala, tak tam se hodně mluvilo vzadu, tam někde, jak jsou ty počítače v té kavárně, já jsem si říkala, jestli to zvládnu, protože mě to rozhodí, tu pozornost strašně bere. A taková diskoteka, kam se chodíte bavit na záchod, abyste se slyšeli, to nebylo nikdy nic pro mě. Takže jsem byla vlastně dál takové jakoby bezproblémové, jenom drzé dítě. A pořád ještě relativně ten prospěch byl dost dobrý na to, aby to nikdo neřešil, průšvy jako takové jsem nedělala až na toho Palackého. A v 18 letech jsem byla jednou přestupkové komise, musím to říkat, tady je ta kamera. Ale to si ten pák za to taky mohl sám, jo. Já se s vámi teď chci bavit o tom, protože jsem o tom četla, že ti ADHDáci se můžou dostávat třeba do střetu se zákonem, jak rychle to je a proč to je. Já jsem vám vysvětlila tady tu situaci s tou střechou, prostě se to nabízí. Nic zatím nehledejte, to nejsou měsíční přípravy, revolta, něco, co si ty děti domluví. A to je prostě hned, teď se to stane, teď to uděláš. Nedávno jsem byla na školení sebeobrany, kde nám pán ukazoval video, a možná ho budete znát, ale vůbec to nevadí. A on nám ho ukazoval z toho důvodu, že si lidi myslí, že se jim za bílého dne před policejní stanicí nemůže nic stát. Možná to znáte, jednou se v Kroměříži o napadení reportéra nějaké televize, myslím Prima, nějakým člověkem. Já jsem v tom viděla úplně něco jiného. Já jsem tam viděla totální ADHDáckou reakci. A já vám to video chci pustit a chci vám říct, že já o tom pánovi, který tam je, nevím, jestli má ADHD. Jestli je to blázen nebo narkoman, já nevím, já o něm nevím vůbec nic. Ale pro mě je to taková typická ADHDácká reakce. Podíváme se. Si to spustím. To video má 9 vteřin. Takže musíte se dívat rychle. To taky není vtipné, to má skutečně 9 vteřin a musíte se dívat rychle. Nejsme připojeni k internetu. Technická podpora, prý tady je. Míra? Míra není? Nevím, proč jsme připojeni k internetu? A ne? Ano, já budu povídat, to je úplně sklidu, já toho mám hodně. Když bychom to neviděli, já vám potom řeknu, co tam šlo. Těch 9 vteřin to zvládne. Podívám se, jak jsme na tom s časem. Jsme na tom dobře. Jsem ten práh dospělosti zvládla dobře. Co bylo důležité,
na tom prahu dospělosti pro mě, že, a to už jsem byla teda na vysoké škole, a tam je to asi jedno, tam rok nehraje roli, že jsem se dověděla o tom, že existuje nějaké ADHD. Začala jsem si o tom číst a určité věci se mi spojily. Proč jsem divná, proč jsem taková, proč mám takové reakce, protože to není o tom, že mě to neštvalo, štvalo mě to a štve mě to, akorát mi to nikdo nedával sežrat. Jdeme na to video. Počkej. Ne. To má 9 vteřin, takže já bych tomu ráda řekla, tady je nějaká policejní mluvčí, tady je nějaký reportér TV Prima a tady je nějaký pán, který nám vychází z policejní stanice. To video má fakt 9 vteřin, dáme si ho klidně dvakrát, ale zaměřte se prosím na to, že ten pán jde do leva. Jo, on tam má i nakročeno. Já tam vidím, že ten pán chtěl jít pryč, nevím, co je vlevo, ale chtěl tam jít. Ještě blbě. ...možem s dlouhou čepelí do oblasti břicha. Jo, pan Godo je ten v podstatě... ...to má nějaké otočí, možem s dlouhou čepelí do oblasti břicha. Pan Godo je ten v podstatě... Já si myslím, že vám to stačí dvakrát. Kdybyste to chtěli vidět i třikrát. Po tom, co vám tady povídám, dává vám to smysl, že já v tom vidím nějakou ADHD reakci? Jo, ten pán nechtěl ublížit. On tam říkal, já jdu a teď něco udělám. Jo, byla to strašná rychlost, on skutečně jde jinam. A on strašně rychle vyhodnotí, jsem za bílého dne, jsem před policejní stanicí, je tady nějaký rozhovor, pojďme udělat nějakou srandu. Tak prostě jde. Tam nic, ten člověk z té sebeobrany to bral samozřejmě z jiného úhlu, jo? Policistka nepřipravená, reportér nepřipravený, on jim to ukazoval. To je mi úplně jedno, ale on prostě jde, on jde. Čeká, ukáže tu pěst. Pak praštěl. Reportér řekl au, slyšeli jste? On mu nechtěl ublížit, on mu neublížil. On prostě ho jenom jakoby ťuknul, protože strašná sranda. A tohle to je ADHD a to se vám děje vždycky. Jenomže v tom reálu to může být sranda, když si o tom takhle povídáme nebo když se na to podíváme. Ale věřte tomu, že ve skutečnosti to sranda není. Ten pán má nekonečné problémy. On zostudil policii České republiky před jejich baštou. Ta reportérka taky, teda ta policijní mluvčí taky určitě má nějaké kurzy, 100% mají všichni, když je mám já jako sociální pracovník, ona neudělá nic, ona čeká, mi tam jako vytáhnu. Čili ta policie opravdu si toho pána vychutnala. Ten má veliké problémy. A to bych chtěla říct, že to je to, kde se o těch ADHDácích říká, že můžou mít ty problémy se zákonem. To je ten můj palacký na střeše. To je ta moje přestupková komise, kdy jsem prostě donutila pána, který myslel, že nikdy nepůjde a nechoval se správně, porušoval zákon, aby přišel a tu věc řešil. Ale řešila jsem ji nevhodným způsobem. Mám 150 situací, při kterých já reaguju takto. Někdy je to za hranou. Někdy to neudělám ve vhodný okamžik, neudělám to ve vhodném prostředí, neudělám to s lidmi, kteří jsou na mě stejně naladěni a neudělám to před lidmi, kteří vědí, že já jsem ADHD. Já nechodím tady s vytetovaným ADHD. Jo? Takže toto je potom problém, ale takhle nám ten mozek funguje. My jsme neskutečně rychlí, kreativní, vymyslíme kde jakou kravinu, nic není problém. Takhle se můžeme projevovat i v pracovním procesu potom, jo? K něčemu, co dělá, mě napadne 150 jiných věcí. Prostě můžeme být zábavní, můžeme dobře tu práci jakoby odvést. Je tam spousta myšlenek, které jsou, dokážeme prostě myslet na 5 věcí najednou a to protože musíme, protože těch 5 věcí najednou tam prostě je. Ale nemusí to být vždycky pro všechny pochopitelné a zábavné. No. Takže já myslím, že to stačilo, že si to nemusíme pouštět znovu. 40. Pořád se na nic neptáte, vás to nezajímá, že jo? No tak. Tady.
Já jdu teda do dospělosti. Jo, ve své podstatě jsem to teďka řekla, to, co tady mám v tom prvním odstavečku, to, že to vše, ta spontánnost a ta... Jo, my jsme na jednu stranu zábavní, partneři nám říkají, že se s náma nenudí, vždycky něco vymyslíme, je to takové fajn. A dokážeme fakt používat ten situační humor, vtipně komentovat situace, které zrovna teď nastanou. Já tím nemusím přemýšlet hodinu, než vymyslím vtip. Jo? To jde samo. Ale to, co je, že už to neudržím, že to ze mě vyjede a teprve potom domyslím ty důsledky. A to si můžete dovolit v bezpečném prostředí. Ovšem, tam, kde to bezpečné prostředí není, nemůžete čekat, že to všichni pochopí. Někomu to leze na nervy, někomu to připadá trapné, někdo se na vás blbě dívá, někdo to dokonce považuje za hrubost. Takže s tady tím se pojí jakoby moje problémy v dospělosti, protože tam už mi to lidi říkají, že to takhle je a já to takhle prostě mám. Co jsem zjistila, že neumím vůbec, strašně moc bych to asi chtěla umět, jak bych to vysvětlila, já tomu říkám politické tanečky. Já tohoto... Někdy, když si někdo myslí, že moje chování, nebudu říkat, bylo nevhodné, ale řekněme, že nebylo příliš vhodné, a je to člověk, kterého znám a můžu se ho doptat a ptám se ho, tak já zjistím, že jsem vlastně vůbec nic neudělala, ale že mám problém s tím tancováním, že neumím ty věci jakoby zaobalovat, říkat je nějak jinak, jak si je nemyslím, abych potažmo potom došla k tomu, co si vlastně myslím, nebo co. Mně se to i špatně vyjadřuje, protože já to tak strašně neumím, že to neumím ani popsat. Říkala jsem si jednu dobu, že prostě, že se to budu učit, ale ve mně je absolutní odpor. Já když si na to prostě jenom vzpomenu, že bych to měla dělat, mě je ze mě samé špatně úplně. Já to prostě jakoby nemůžu, ačkoliv chápu, že by mi to v mnoha sociálních situacích velice pomohlo. Já mám tady takové light příklady, které nikomu neublíží. Jo? Hodně strašně slyším, že jsem drsná. Hodně. Takové to, Jano, ty jsi drsná. Já jsem si říkala, proč jsem jako drsná. Jako já mám v podstatě lidi strašně ráda, kde můžu, pomůžu. Fakt se jako hodně snažím, ale přesto všechno pořád slyším, že jsem drsná. A to bylo to období v té rané dospělosti, které mě teda Zuzku směvat jakoby začalo. Protože jsem začala slýchat, tak jak v tom dětství jsem díky Pánu Bohu neměla to zase něco děláš. Tak to je v té dospělosti se mi to dostalo plnými doušky. Tady tom jakoby nepochopení, nepřijetí a v tom, že mě ti lidi nějak onálepkovali, že jsem třeba drsná. Na tady to slovo já mám vyloženě alergii. To je pro mě jako strašné. Já prostě nerozumím tomu, co mi říkají lidi a lidi mnohdy nerozumí tomu, co jim říkám já. Já nevím, třeba já jsem šla na nějaký kurz, potkala jsem lektorky, a tak jsem šla kousíček s nima, byli jsme po cestě na tom kurzu a oni mi říkali něco jako víš, ano, my obvykle před tím kurzem ještě s žádnými účastníky jako takhle nechodíme a ještě obvykle něco probíráme a tak. Já si říkám, rychle zmiz. Tak jsem se rozloučila, říkám si, holky, uvidíme se, za 3/4 hodiny nám to začíná, tak se uvidíme tam, uvidíme se na kurzu a s kufrem jsem prostě vypálila hrozně rychle a oni na mě volají, říkají, stůj, prosím tě, co to... A tady ta mě říká, prosím tě, můžeš mi říct, co jsem ti teď řekla? A říkám, no takže mám jít pryč, tak kulantně. Ona říká, ne, my ti říkáme, že se nám s tebou dobře jde, dobře povídá, že jsme s tebou rádi a máme tě rádi. No tak to promiňte, jako, to já tam jako neslyším. Já to tam jako nemám, prostě mi někdo řekne, obvykle s nikým nechodíme, ještě si chceme povídat, něco probrat, tak to pro mě znamená, že s nikým nechodí, chce něco probrat, já tomu prostě nerozumím. Já tady toto nechápu. Nebo té samé lektorce jsem potom volala, já jsem jí teda napsala asi 3 maily, na které ona nereagovala. Nebyla jsem úplně úporná, bylo to v průběhu asi 6 týdnů, takže to tak v klidu. Takže bych jí psala 3 maily denně. A pak jsem se rozhodla jí zavolat, ona to zvedla a říkala prostě jo, maily jsem četla a já jsem jí přerušila, říkám, podívej se, Míšo, to vůbec nevadí, že jsi mi tak dlouho neozvala, protože mi se tady nakoupila práce, já jsem si aspoň stihla spoustu věcí dořešit. A ona mi na to řekla, no ty mi teda dáváš. Já jsem pochopila, že ona v tom prostě slyší, že já jí něco vyčítám. Že se mi prostě tak dlouho neozvala. Já jí ale jenom říkám, že mi to nevadí, protože jsem si stihla něco vyřešit. Já nevím, jestli ty příklady tady ty jsou zrovna pro vás nějak jako průkazné, ale
já těm lidem fakt jako nerozumím. Já potřebuji, aby mě řekli, co mám dělat, nebo aby mi třeba neříkali, vymyslím si ještě jeden příklad, pak už to vzdám. Když mě zavolá šéf a řekne mi třeba, víš, Jano, supervize jsou velice důležité, plánují se dlouho dopředu, dá se tam vyřešit spousta věcí, tak já tam prostě sedím jako, neřeknu to, a si pořád říkám, co chce, jo, protože já to jako nevím, nebo jako co. No a ten člověk se mě vlastně ptá, proč tam nebyl můj tým. Já potřebuji, aby se mě zeptal, proč nebyl tvůj tým na supervizi. Takhle já tomu rozumím, jo? Ale ti lidi, jak jsou laskaví, někdy něco nechtějí takhle sdělit. Neříkám, že to je ve špatném, já to jako neodsuzuju. Já vám jenom říkám, že já tomu nerozumím. Já to potřebuju říct jasně. Všechny věci potřebuji říkat jasně. A stejně tak je jasně říkám těm lidem. A proto jsem potom drsná, podle nich. Jo? Samozřejmě nejsem hrubá, nikoho neurážím, o tady to se vůbec nebudem bavit, jo? Ale takže to neumím takhle zaopalit, zaonačit, tak už jsem drsná. A já, když se potom s někým bavím, tak už poznám, že on mi vlastně neříká to, co mi chce říct, a že to tam mám jako někde najít, že mi vlastně něco sdělit chce, tohle to já už poznám. Takže já toho člověka poslouchám, a teď mi na pozadí jede, chce mi říct za A tohle, pokud ano, co odpovím. Nebo možná za B tohle, pokud ano, co odpovím. Jak nejlépe dojdu k tomu, jestli mi chce říct A nebo B. A ještě pořád poslouchám toho člověka. Vy si neumíte představit, jak je to strašně náročné, jak já chodím prostě vyčerpaná, jak mě to... A tohle to jsou věci, které mě zúzkostňují. Jo, tam prostě potom přicházejí ty šílené komorbidity a tak dál. Já potom jsem vyčerpaná, vypinkaná, protože já prostě neustále mi na tom pozadí něco jede a musím se snažit těm lidem rozumět. K tomu samozřejmě jako každý ADHD, když dělám na nějakém úkolu, tak jich dělám 5 dalších. Jo, musím na to mít systém, abych neprokrastinovala v práci, abych ty úkoly dotahovala, dodělávala, tak musím přesně mít systém na to, jak to budu dělat. Musím vědět, že jakmile se chytnu, přichytím, že dělám něco jiného, než jsem měla, že mám otevřené jiné okno, tak se vracím. Pokud se tam chytnu po druhé, vstanu, jdu se projít. Nádech nosem, výdech pusou, obejdu kancelář, jdu zpátky. Musím si to strašně hlídat, protože já dokážu udělat 5 věcí najednou, ale potom je tam problém s tím dotažením. Můj otec mi říkal, že jsem chirurg. To bylo tak někdy kolem toho gymplu a já jsem se ptala, co to je, a on mi říkal, víš, ty musíš mít nachystaný ten operační sál, tam je ten pacient, ty tam jako nakráčíš, vyřízneš ten slepák, krve jak prase všude a jdeš. A za sebou budeš mít ty sestry a to, a ten personál, co to jako uklidí a tak dál. A já jsem ho až potom v dospělosti pochopila. On samozřejmě o slovu prokrastinace vůbec nic nevěděl, ale že já to tak skutečně mám, jo? Já třeba vyžehlím prádlo a už ho nesklidím. Jako to už si říkám, to už může udělat někdo jiný, to už... Jo? Já jdu posekat zahradu, tak vytáhnu sekačku, posekám to, poslední lísteček, padnu, odcházím. Tam prostě čňůra v elektřině, sekačka špinavá, všude ta tráva, neodvezené táčky, já odcházím středem. Takových situací je prostě hodně. Zase v tom bezpečném prostředí a doma se to dá nějak pochopit, dá se to vykomunikovat. V tom pracovním prostředí je to horší, musím si to strašně moc hlídat. Jo? Ztrácení a zapomínání věcí, to mě další věc, která mě prostě zúzkostňuje. Kdybyste věděli, jaký já jsem měla předstih na to, než jsem z té Kopřivnice vyjela. Jsem si dala hodinu navíc a plně jsem ji využila. Já jsem nenašla vůbec nic, co jsem si nachystala. To bylo úplně strašné, mě už se kolikrát chce jako plakat. Já už prostě nemůžu. A v tomhle to mi strašně pomáhá můj manžel. On bude určitě blahořečený, to nevím, jestli se nepadl někomu, ale za mě by měl. Protože je to žehole říct ADA nějakém. Je to teda něco. On vstává se mnou, ví, že na mě nesmí mluvit, že hlavně po ráno mě cokoliv vyhodí z konceptu. Že neustále něco nemám, nikdy nemám brýle. Já vím, že taky řeknete, já nemám brýle, já ztratím tohleto, já zapomenu to a to, ale je to denně a pořád. A není to jednou. Já bych byla šťastná, kdybych každé ráno ztratila brýle jednou a jednou jsme ji hledali. My je hledáme třeba 3x. Umývám si obličej, odložím, průšvih.
Potom si ty brýle potřebuju vyčistit, ne, to je až za třetí. Za druhé je, že si něco oblíkám přes hlavu, tak to sundám a potom si ty brýle před odchodem čistím. Čili minimálně třikrát mi hledáme brýle, přestože já vím, že v ložnici je dávám na noční stolek, jiná varianta nesmí být. V koupelně je dávám do skřínky, jiná varianta nesmí být. A v kuchyni ke konvici. Takhle se ošetřuju. Když budeš pokládat brýle, pokládej je tam. Obejdeš pak tři místa a ještě bez těch brýlí se ty brýle dost blbě hledají. To je fakt průšvih. Takže přesto se mi to nestane. Jo? Já si vezmu tričko, které si chci obléknout. My ten byt máme teďka malý tím, že bydlíme tam, kde já jsem s svou rodinou bydlím, tam, kde jsem trávila dětství, že? Kde to bylo jenom moje. Já prostě fakt na tom malém prostoru to tričko na mě se stačí něco jako zeptat a já ho někde položím, já už ho prostě nenajdu. Pak v tom stresu ho ani nevidím. Jo, že se třeba tam dívám do těch věcí, ale pardon, nevidím to. Nabíhá mi ten čas, kdy jsem měla odejít, nabíhá mi tam zase si. Nikdo mi nic nevyčítá, ale je to tam běží. Nemůžeš si dávat pozor, zase si to nedokážeš prostě nachystat, zase si nedokážeš dodržet ta svoje stanovená pravidla, prostě nedělej nic jiného, než doděláš tohle. Zase. Takže já si tam to zase dávám sama. To, co naštěstí jsem neslyšela v tom dětství, a to je moje velké pozitivum, tak to já si tam teďka dávám sama. Protože mi to samozřejmě není jedno. V práci pravidelně konám, to je pod zaštitou kraje, že? Tak to vynecháme. Ale když už jsem teda za dveřma, tak musím vyjít po schodech ke knize s docházkou. To znamená, že odložím všechno, co mám, abych se zapsala. Myslíte si, že to vezmu? Obvykle ještě kafe, protože bez toho já nežiju, takže termosku s kávou tu ještě uhlídám. A procházím kancelářemi zaměstnanců služeb, kde na mě promluví kolegyně, chce něco zkonzultovat, tam už to kafe definitivně zůstane. A já se vracím, nebo přicházím do své kanceláře úplně bez ničeho. Ale mě ani nic nechybí, jako. Já jsem úplně jako v klidu, je to jako nějak leto. Ovšem dobré je, že tam mám takové zaměstnance, takové kolegy, kteří mi ty věci po mně tak různě sbírají a nosí mi to na ten stůl, aniž by říkali, to je asi tvoje, to jsi tady zapomněla, protože já kde projdu, tam trousím. To mi zůstalo z toho dětství. Nemůžu to ovlivnit, i když mi to strašně štve. A oni to tam opravdu jako takhle dávají, bez jakýchkoliv komentářů, prostě se nějak jako přichomejtnou, tam položí, případně ti zdatnější ještě předstírají, že se mě chtěli na něco zeptat. Jo, to je fakt jako úžasné, toho si strašně moc vážím, těch svých kolegů, protože i bez nich, i bez toho, když oni to takto krásně udělají, tak mi tam v té hlavě zůstane, zase si nemohla, teď tady jdeš každý den, teď to děláš pořád, tak je to takový problém. No je. Je. Někdy jsem strašně jako i na toho manžela, protože on mě kontroluje ráno, že? On prostě říká, máš kafe, máš mobil, máš klíče, máš tohleto, je úplně úžasný, ale někdy mi to štve. A já po něm úplně neoprávněně věru, že nejsem malé děcko. Přitom já si uvědomuju, co bych bez něho dělal. No konec, jako jo, prostě nic. Ale tu zlost, kterou si někdy vyliju, to je vlastně na mě. Jestli mi rozumíte. Já už mu to potřebuji, ne, už jako to. A jednou jsem ho takhle prostě jako vyhodila, že jde do toho auta, ať mi tam jde čekat. S tím, že prostě teď to zvládnu, Janu, ty to dáš, prostě já to dám. Takže jsem to fakt všechno zkontrolovala, všechno jsem měla, ověšená těma věcma. Přišla jsem do toho auta a říkám, a mám všechno. A se mi podíval a říká, ty papuče bych nechal doma. Je potřeba to prostě přijmout. Je potřeba to přijmout tak, jak to je. Je to pro mě prostě v tom, tak jak to nebylo těžké v dětství, v dospívání, tak v té dospělosti to pro mě je těžké úplně strašně. Těžké opravdu možná poslední příklad za všechny. Pracovala jsem kdysi v knihovně, dostávali jsme od města částku na nákup nových knih a měli jsme takovou vedoucí, která prostě říkala, že my si nemůžeme nakupovat nové knihy, protože sklad je úplně plný starých knih. Tam ležely všechny vlasty javořické, nic proti ní. V tisíce svazcích Leninové, Marxové, Engelsové a moje vedoucí mi říká, ale ty knížky jsou ještě pěkné. No jsou, protože je v životě nikdo neměl v ruce. Nikdo je nikdy nechtěl, ani je číst nebude. Já bych je prostě vyhodila, že? A my nenakoupíme nové knihy, aby tam ty staré, blbé, prostě populistické někde zůstaly.
to je třeba pro mě prostředí, ve kterém já nedokážu, já to strašně řeším, jo? Vím, že se s tím setkáváte ve svých zaměstnáních všichni, že vás všechny něco štve, že vás někdy štve šéf, že vás někdy štve kolega, že nad něčím musíte mávnout rukou. To není o ADHD, to je to, tohle žijeme všichni. To ADHD v tom je, že já tomu nerozumím, já se na to budu doptávat do nekonečna, pořád a pořád, tak jak to dítě ve škole, když nerozumí, tak štve tu učitelku, jak se pořád ptá. Já se budu pořád ptát, proč je to takhle špatně, když mi to nedává smysl. Já neumím takové to mávnutí rukou. Prostě musí to být, a budu jim to říct, že to je špatně, budu jim to říct, to ten šéf strašně moc rád slyší. Jo, to ocení. Ale já to prostě potřebuju, jo. Nemůžu dělat věci, které mi nedávají smysl, musím to řešit. A jsem hodně náročná. Jsem hodně náročná na sebe, na okolí, když to někdo nesplňuje, potom zase třeba řeknu, že já nevím, někdo nestíhá v týmu, já to je strašně moc, jako jo dobrý, ale když vidím, že 2 hodiny pije kafe, tak já mu to třeba řeknu. A narážíme zase na to, že z mé strany je to jenom to, že jsem pojmenovala situaci, která je a proč ona nestíhá. Ale ti lidé můžou úplně klidně říct, že jsem nespolečenská, neempatická, nevím, nenapadá. Jo, jakože, že má to, záleží na tom, v jakém prostředí jsem a jakými lidmi jsem obklopená. Vždycky se to dá vyložit 2 způsoby, vždycky budu potřebovat velké přijetí. A děkuju, že jste to se mnou vydrželi, máme asi 4 minuty, bylo toho ještě hodně, co jsem vám chtěla říct, ale myslím si, že jste stejně zahlcení, přehlcení. A v další části ve workshopu budu praktická, nevím, jestli se tam uvidíme. S těmi, co se neuvidím, se loučím. A